Vítejte v džungli. Je Moskva ani živá. Džungl. Tohle bude terapie na zimu. No, 2. května a dneska má být zase 30 stupňů. Padaly rekordy, no. A new world record is... Tady se zase zmrdím. Další takový zmrdek. Ale mám je rád, kosáky. Maskovaná. Něco blafně. Jak se vám tu líbí, pane? Spokojený. Si musím si příště ten stativ. Nic neříkáš, jinak můžeš mluvit, co?